Jak se natáče? Musím. Filipe, hlavně tě chce si poprosit. Filipe? Filipe, nechceš si to dát trošku sem. Co to jde? To bude. Hele, nechci si to sem, prosím. Užij si to, jo? Že to spadne. Ne, nespadne. Někdo do toho drpne. Budeme natáčet. Já bych něco už dal konečně na ty facebookové stránky. Že bych to už natáčel. 360. Galasovi to budeme posílat. To je Lubovo. Dondro. Filipe, je tam aj zvuk?
Přímo normálně. Pěkně modro. Já se to snažím zachovat blbě, no jasný, jasný, no to máš kapu, no. Taky nevím, no pojď. Servisem taky, jo. Škoda, že lajci nemůžu. Co zase já? Neříkám, že škoda.
hezky. Ladondro. Jdeme. Hezky, Filipe. Hezky. To Dondro. Musíš jít do stěny dřív. Ano. Ruka zase tady někde, ty vole, jak naučil Federer, vole, ale... Ty vole, já nebudu zatleskat, ale... Hezky, Ondro, hezky, tak? Můžem zatleskat. Promiňte. Absolutně bez šance. Karitonov tu mám.